Čí jsou hady? Naše! Takto parádně si užívali svoje hodečky ti nejmenší Šohajové z mateřské školky ze Starého Podvorova. Krásné poslední sobotní listopadové odpoledne připravili paní učitelky z mateřské školy pro děti i rodiče. Rozhodli jsme se obohatit místní tradice takzvanou besedou u cimbálu neboli dětskými hodečkami, nebo aby se zachovaly prostě tradice, aby děti věděli, co je v budoucnu tady čeká. Koho to napadlo? Jak vznikl takový úžasný nápad? Napadlo to naší milovanou vedoucí učitelku Zuzanku Vrbovou, protože hody jsou tady v létě o prázdninách a nás moc mrzelo, že se nemůžeme vlastně podílet na nějakých přípravách nebo dětí uvést do takové tradice, která vlastně jako je krásná. Tak prostě slovo dalo slovo a moc bychom chtěli poděkovat i paní ředitelce Silvě Foltínové, která celou akci podporovala, a rodiče dětí z mateřské školy. Co jste s dětmi připravili? My jsme se tak postupně připravovali, vlastně už tato akce je 2 roky, nebo třetím rokem, 2 roky byla v budově mateřské školy. To jsme měli odvahu udělat to ve velkém, s zapojením vlastně rodičů, protože jsme si tak jako řekli, že by se mohly lidové písně jako dostat do povědomí, nebo zlidovělé písně, které vlastně děti milují. První nástup jsme měli hromadný, jako obou tříd. První vystupovali Berušky, první třída malé 3leté děti, a s těmi jsme si nacvičili lidové písně Prší, prší, Travička zelená a Kalamajka. Pak měli nástup starší děti ze 2. třídy Žabičky, ti už jsou Šohají, takže ti už měli složitější, ti měli Hošie, opět měli lidové písně, měli Holka Modrouka a Já mám koně, vraný koně. Žil si s náma, zatleskajte, že jsme všetci tady. Muziko! Celé odpoledne hrála a děti doprovázela cymbálová muzika Remíz, složená ze současných i bývalých žáků základní školy ve Starém Podvorově. Pod vedením paní Světlany Přibylové jim to krásně ladilo. Nejenže paní učitelky vedou děti k folkloru zpěvem a tancem, ale na stolech i pro rodiče byl nachystán slovník. Tady máme na stole výrobky dětí, vlastně perníčky, ale je tady taky mimochodem slovníček rodových součástí. Tak a my se tady zeptáme paní učitelky, kdo to vymyslel a co jsou tam třeba za výrazy? To jsme tak dohromady s paní učitelkama brouzdali vlastně a zjišťovali jsme, co ještě všechno o tom našem podluží nevíme, a tak na nás vyjel takový slovníček krojových součástí. Chtěli jsme tak zpestřit stoly návštěvníků, aby taky vlastně se mohli podívat, jak se co vyslovuje nebo jak se čemu říká, kterým částem, například, že čižmy jsou vysoké ženské nebo pánské krojové boty, nebo třeba kasanice, že je škrobená bílá spodní sukně. Samozřejmě nemohla chybět ani tombola, krásná výzdoba, a i rodičové se zapojili do příprav. Výzdoba je originální, je podle platných jako barev a tradic. Zapojili jsme do toho všechny děti v mateřské školce, i které občas byly nemocné, tak i přesto se přišli a zapojili se. A zapojili se rodiče. Nějak prostě vznikla taková věc, že by bylo dobré, kdyby jsme to propojili s takovou degustací domácích receptů, sladkých, slaných. A že se těch dobrod sešlo opravdu hodně. Plný stůl domácích výborných pochoutek. Samozřejmě velký dík patří všem paním učitelkám, které s dětmi vše nacvičily. Velkám jsem poděkovala už osobně, protože opravdu jakože to nemá obdoby. A určitě bych ocenila celkovou tu organizaci. Jako samozřejmě práce s dětmi, že nacvičování, i to, že ty děti jsou nemocné hodně, jakože jich chodí pár do té školky teď, hlavně poslední týden.
Takže musím ocenit vůbec i ten nápad, jako vůbec něco takového udělat, posunout to do kulturáku, oslovit tu cymbálku. Prostě fakt výborné.